Prosím, prosím, prosím. A kde pak? Ano. Jene? Jene, jak to všechno vypadá? Ano, je to schovaný. Madam, prosím. Ano? Leo! Leo! Ano, madam? Leo, nezapomeňte na květiny. Ne, Marie, ne, Markuštu. Ano, ano. Už jedou! Už jsou tady! Jedou! Květiny jsou ve všech pokojích, ano? Ano, už spolu. Jedou! Za chvíli jsou tu dva kočáry. Předojede pán Rochester na koni a vedle něho slečna Ingramová. Moc jim to sluší. Leo, budeme je vítat tady, ano? Ano, madam. Vítám vás na Thornfieldu. Budu rád, když se u nás budete cítit jako doma. Pojďte prosím nahoru, ukážu vám naše pokoje. Večeři připravte na sedm. Náhle je vše to tam. Slunce se propadne, jak žhavý výkovek do pece proradné. A noční obloha, ač prchlo slunce zní, dál srdce marnou láskou sytí. Své hloubce ukrývá tajemství odvěká. Černý rubáš tmy se v zimě obléká, či hvězdami se v létě třpití. Dál srdce marnou láskou sytí.
Pojďme, Jano. Dobrý den. Dobré jítro. Pojďte dál. Přišla jsem vás poprosit, jestli byste nám dneska nepomohla v kuchyni, když má Adélka volno. Jistě. To víte, když se sjede tolik hostů. 8 dam a 5 pánů a všichni vybíraví. Však je dnes večer, poznáte. Jak to? No, Adélka chce být představena dámám, strašně o to prosila. Pan Rochester svolil, ale řekla, byste přišla s ní. To jistě jenom ze zdvořilosti. Já nejsem na společnost zvyklá. Však si zvyknete. Ostatně, já vám poradím, jak to udělat, abyste tam nemusela být, když nechcete. Prostě půjdete do salonu ještě během večeře, když tam bude prázdno. Posadíte se někde do koutka, počkáte, dokud vás pan Rochester neuvidí. A pak se můžete klidně vytratit a nikdo si toho ani nevšimne. Tak přijďte, čekáme na vás v kuchyni, ano? Zůstanou tady hosté dlouho, co myslíte? 2 až 3 týdny. Pak skončí parlamentní prázdniny a plukovník Den se musí vrátit do Londýna. Ostatní odjedou také. Myslím, že odjede i pan Rochester. Bez tak se divím, že tu tentokrát zůstává tak dlouho. Ještě nikdy se to takhle nezdržel. Tak přijďte a k večeři se upravte trochu svátečně. Ano. Nebýváte na dostizích často, viď? Marie, netrapte mě a zahrajte mě ještě jednou tu francouzskou píseň. Blanka hraje mnohem líp než já. Blanko, prosím vás. Blanko. Jsem zvyklá čekat. Kde pak jste se toulal tak dlouho? Ukaž se nám, tak květina ti sluší. Zřejmě se dá už v mládí pochopit, že žena a květina patří k sobě. Tomu dítěti nechybí koketerie. Poslední řeč Lorda Foxe mě překvapila. Víte, měl jsem dojem, že se o politiku nezajímá, ale ta řeč byla tak zasvěcena. Až na ty liberální názory, milý plukovníku, až na ty liberální názory. Vždycky jsem tvrdila, že je to hudlař. Já nesnáším tyhle typy, co nedokáží zatočit s vlastním služebnictvem. Je v tom něco nezdravého. Holandské krajinky jsou přežitek, je v nich samý klid, žádný vzruch. Naše doba vyžaduje velké city a vzrušující vášeň. A ty bys jí byl schopen? Samozřejmě, lituji každého, kdo jí schopen není. A já zase lituji každého, kdo se nechá citem strhnout. Co o tom soudíte, slečno Ingramová? Myslím, že by na téhle otázky sestra odpověděla líp než já. Výborně. Uděluji mě vaše společnost, pane Rochester. Myslela jsem, že nemáte rád děti. Moc ne. Jak to tedy, že jste se ujal tamhle té panenky? Kdy pak jste ji sebral? Nesebral jsem ji, zůstala mi na krku. Kdybyste jí dal do školy,
Udělal byste líp. To si nemohu dovolit, protože školy jsou drahé. Máte k ní přeci vychovatelku, někde jsem ji tady viděla. Musíte jí platit, živit, to přijde dost draho, nemyslíte? Ještě jsem o tom neuvažoval. Tak vám radím, abyste co nejdříve začal. Měl byste slyšet, jak o vychovatelkách mluví naše mama. Měli jsme jich se sestrou nejmín tucet. Většinou byly protivné a když ne, tak zase směšné. A všechny měly velmi uvolněné mravy, viď, mama? Raději mi o nich nemluv. Já děkuju nebesům, že s tímhle druhem služebnictva nemusí mít nic společného. Ne, proč by to neměla slyšet? Doufám, že jí to jenom prospěje. Vyznám se v lidských tvářích. V téhle čtu všechny necnosti žen jejího druhu, věřte mi to. Jaké necnosti máte na mysli, madam? Povím vám to někdy do ouši. Ale já jsem zvědavý a rád bych to slyšel hned. Doufám, že bych vám to také hned mohl vymluvit. V tom případě se zeptejte Blanky. Máte jí blíže u sebe. Ušetřte mne, prosím. Stačí, když o nich řeknu, že jsou nesnesitelné. Měli byste vidět, co jsme jim se sestrou navyváděli. Tede, tede. Pamatuješ, jak jsme honili pana Vininga? Říkali jsme mu tenkrát típavý flanďák. On a sestra Wilsonová byli tak drzí, že se do sebe zamilovali. Samozřejmě, že jsme to pověděli mama a ta je vyhodila. Víď, mama? Pochopitelně, miláčku. Ve spořádaném domě nemůžeme trpět poměr mezi učiteli a vychovatelkami. My jsme se s Luizou naší vychovatelce taky navyváděli spousty kousků, ale byla to taková dobračka. Teď uslyšíme výtah ze vzpomínek na všechny vychovatele. Nezměníme raději téma? Souhlasíte, pane Rochestre? Myslím, že je to správný návrh v pravý čas. Blanka umí několik nových francouzských písní. Co by nám zahrála? Ano. Blanka. Slečno Erová. Proč jste odešla? Není vám dobře? Je mi dobře. Proč pak jste si se mnou nepřišla pohovořit? Měla jste kolem sebe dost jiných žen, které s vámi chtěly mluvit. Snad, ale přece jenom jste ve společnosti měla zůstat. Myslím, že do téhle společnosti nepatří. Nesmysl! Člověk patří do každé společnosti, ze které se sám nevyřadí. Myslel jsem, že netrpíte na předsudky. To není předsudek. To je fakt. Ty dámy jsou vašimi hosty. Já u vás jenom pracuju. Přál jste si, abych přišla, ale doufám, že mě nebudete zdržovat, abych tam byla celý večer. To vás ten večer tolik zklamal? Nic jsem od něj nečekala, protože... Protože co? Protože je samozřejmé, že se musíte věnovat svým hostům před vším ostatním. Ano, to máte pravdu. Je to vlastně poprvé od mého odjezdu, co se takhle vidíme. Co jste dělala celé ty 3 týdny? Učila se s Adélkou. Četla, chodila na procházky. Přitom jste ještě víc pobledla. Je vám něco? Ne. Nenachladila jste se tehdy v noci při tom požáru? Vůbec ne. Tak se vraťte do salonu. Jsem trochu unavená. A taky trochu smutná, řeknete mi proč? Vůbec nejsem smutná. Ale jste smutná, já to na vás vidím. No, ukažte se. Netrapte se. Co je? Chtěl bych, abyste byla v saloně každý večer. Je to mé přání. Dobrou noc.
informaci, ano. Dobrý den. Vím, že přicházím v nevhodnou dobu, pan Rochester není doma. Ale věřím, že jako jeho dávný přítel mohu počkat zde do jeho návratu. Jistě, jistě. Náš hostitel odjel domluvit společný výlet. Je tady blízko cikánský tábor. Chtěli bychom se tam podívat. Jistě se brzy vrátí. Prosím. Děkuji, jste velice laskavá. Znáte se dlouho s panem Rochesterem? Kdysi jsme se znali velice dobře, ale teď už jsem ho dlouho neviděl. Pak bude mít z vaší návštěvy určitě radost. Doufám. Pláštěnku vám odnese sluha. Ne, děkuji. Miluji teplo. Zdejší chladné podnebí mi nedělá dobře. Dovolíte? Jel jste z ciziny? Ze západní Indie. Aha. Žil jsem dlouho na Jamajce. Pan Rochester nesnášel tamnější horké podnebí a proto odtud odejel. Co pak pan Rochester žil v té strašné divočině? Kdysi. Oh, to jsme nevěděli. Slyšeli jsme, že hodně cestoval, ale já myslela, že vždycky po Evropě, po civilizovaných zemích. Bane, pan Rochester projel mnohem větší kus světa. Já například jsem se s ním seznámil ve Spanish Townu. No? Řekněte jí, ať zmizí, nebo na ní pošlu psy. Stalo se něco? Myslím, že bychom se nejdřív měli zeptat dám. Smíme vědět, co se děje. Dámy, chtěli jste se podívat do cikánského tábora, ale dnešní déšť vám to překazil. Teď sem přišla nějaká stará cikánka a Mermo moci nám chce hádat z ruky. Chtěli byste ji vidět? Ano.
Snad byste sem tu podvodnici nepustil, plukovníku. Vyhoďte ji. Sluha říká, že s ní nic nesvede. Ta stará cikánka se usadila v koutě a tvrdí, že se odtud nehne, dokud ji nepustíme dál. To je neslíchané. Snad by ji mohli usadit někde vedle. Kdo by chtěl, mohli by pak jít za ní, ne? Jak by, paní? Jaká vlastně je? Je to stará šredná cikánka, černá jak sas. Třeba je to nějaká stará čarodějnice, musíme jí sem rozhodně pustit, aspoň se bude něco dít. Ne, já něco takového rozhodně nepřipustím. Ne. Ale ano, mama, připustíš. Já jsem hrozně zvědavá, co mi bude hádat. Zaveďte ji do knihovny, hned tam za ní přijdu. Výborný nápad. Ohromné. Aspoň se pobavíme. Vypadá strašně hrubě. Jděte. Myslím, že by za ním měl jít některý z pánů, než tam pustíme dál. Teď. Já půjdu. Když dovolíte, ta cikánka říká, že pánové prý se nemají obtěžovat. Také vdané dámy ne. Prý jen mladé a svobodné. Poslušte. Vida, ještě si bude vybírat. Ale jak je vidět, nemá špatný vkus. Luisa, jdu první. Blanko, nechoď. Blanko, nechoďte. Amy. Blanko, pardon. Neměla jsem tušení, že se pan Rochester zabýval obchodem. Nevěnoval se tomu dlouho. Jistě musel být úspěšný. Ostatně proč ne? Je to neobyčejně schopný muž. Nemám pravdu, má milá. Je jistě velmi činorodý a velmi zcestovaný, tomu nikdo neupře, ale podle mého názoru... Blanka! Konečně, tak co ti řekla? Já něco? Dobré skutečně hárat z ruky? Nebuďte tak zvědaví, berete všechno strašně vážně. Jako kdybyste opravdu věřili, že tu máme nějakou vědmu. Vždyť je to jenom obyčejná toulavá cikánka. Říká jenom to, co člověk obyčejně u takových poběhlic slyší. Že jednou dvakrát něco uhádne, to nic neznamená. Ale přesto si nějak zbledla. Nesmysl. Ostatně... Teď jste na řadě vy. My budeme spolu. Když vás neodmítne. Blanko, ale teď mi musíš všechno dopodrobna vypovědět, ano?
Ona ví úplně všechno. No tak, Amy, řeň za to prostě vysvětlí. Stáří dost, děvčata, tak se uklidněte a pojďte nám povědět, co vám říkala, ale v klidu. Nechápu, čím vás mohla tak postrašit. Ale ona ví úplně všechno, ale no opravdu. Ne, snad úplně všechno neví, ale přesto nechápu, jak mohla uhodnout všechna naše tajemství. Ale jaká tajemství? Mně by stačilo znát polovinu těch sladkých tajemství. Slečno Jano, to je pro vás. Co tam ta Marie tak dlouho dělá? Je tam déle než Blanka, nezdá se vám? Je tam skutečně dlouho. Konečně. No, co ti prosím tě nalhala? Jsi stejně vyděšená jako ty dvě chudinky tady. Nemám proč. Tak je uhádla nějaké vaše tajemství. Ani nemohla, já žádné nemám. Ale nám toho pověděla tolik a všechno bylo pravda, ani jsme to sami nevěděli. Představ si, Marie, říkám to. Jak snadno ženská duše uvěří. Jenom když chce. Myslím, že chce vždycky. Alespoň tomu dobrému se snaží uvěřit. Proto je tak často klamána. Věřte mi, já jako soudce mám s tím nějaké zkušenosti. Jistě, ale žít bez víry se nedá. Dokonce i klamná víra je lepší než... Ta cikánka říká, že tady v pokoji je ještě jedna mladá dáma. Myslím, že jste to vy. Říká, že neodejde, dokud vás neuvidí všechny, co jí mám vyřídit. Nic, zajdu tam sama. Proč se netřeseš jako ty, co tu byli před tebou? Není mi zima. Ani si nezbledla. Nejsem bázlivá. Ty nevěříš mým kouzlům. Nejsem přece hloupá. A myslíš, že ty, co to byli před tebou, jsou hloupé? Považuješ se za chytrou? Ale já o tobě přesto vím, že jsi lhala. Ráda bych věděla, proč si to myslíte. Je ti zima, protože jsi sama. Nemáš nikoho, kdo by z tebe vykřesal oheň. Postunáváš, protože ti není dopřáno žít, jak bys chtěla. Musíš zabírat lásku. A jsi hloupá, protože se lásce bráníš, i když tím trpíš. Tvá pícha ti brání. Dlaň a na ní stříbrňák, ne? Z takové ruky se špatně čte. Je moc jemná. Ty máš svůj osud vepsaný do tváře. Budu číst z ní. Řekni si. Dívej se na mě. Jsi divná. Celé hodiny vysedáváš mezi těmi nafínděnými lidmi. Jsou to jen stíny lidských bytostí. A ty s nimi nemáš nic společného. Neunavuje tě to? Někdy. Ale smutná proto nejsem. Abych si našetřit trochu peněz a otevřít si malou školu. Nic jiného tě nezajímá, jenom práce. A co lidé? Vidíš kolem sebe ženy, které vrají úsměvy jako sítě. A třeba některého z těch mužů máš sama ráda. Já ty pány neznám. Ani pána domu. Přišla jsem, abych se něco dozvěděla od vás. Řekněte mi, co bude se mnou.
vzdám se své radosti. Ano, nevzdám se své hrdosti. Nesmysl. Hrdost vám získá úctu druhých, ale nikdy ne jejich přátelství. Slečno Jedová, co pak jste mě nepoznala? Poznala už dávno. Proč jste mi to neřekla? Rozhodl jste se hrát divadlo, chtěla jsem vám to platit. Opustíte mi to? Snad jste tím nic tak zlého nemyslel. Kdybych myslel, tak bych se neprozradil. Řekněte mi, co ostatní, co dělají, jak se tváří. Povídají si o vás. Ale první leknutí už je snad přešlo. Kromě toho je tam ten pán, co za vámi přijel. Jaký pán? Pan Mason. Mason přijel? Jano. To je to nejhorší, co se mohlo stát. Mohla bych vám nějak pomoci. Ne, ne, jste moc hodná, nemůžete mě pomoct. Ani vy, ani nikdo jiný, tohle si musím vyřídit sám. Řekněte mě, co dělá. Jak se tváří, o čem mluví? Povídá si s ostatním. Tváří se docela klidně. Kdyby na mě teď všichni začali plivat, co byste udělala? Asi bych je vyhnala. Potom všem, co jim ten chlap asi napovídal, se to klidně může stát. Všichni se seberou a odejdou! Šla byste taky? Ne. Myslím, že ne. Jenomže kdybyste zůstala, tak dají doklad by i vás. To je jedno. Vy jste moje dobrá víla, Jano. Pomozte mě ještě jednou. Prosím vás, běžte do salonu. Pošeptejte Masonovi, že tady na něho čekám. Prosím vás. Je to všechno na prostém pořádku, byla to jenom zkouška na mnoho povíku. Pro nic máme tady hysterickou komornou, tam měla základ. Dokud tady nebude klid, nic ní nesvedeme, jděte spát. Pánové, prosím vás, dejte dobrý pořád, jim dávám, děkuji vám. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobře se vyspěte, nic se nestalo. Dobrou noc. Ano. Oblečená? Ano. Jděte ven, ale potichu. Nedělá se vám špatně, když vidíte krev? Nevím, já s tím nemám žádné zkušenosti. Byl bych nerad, kdybyste omdlela. Potřebuji vaši pomoc. Strašně ji potřebuji. Musíte tady s ním zůstat hodinu nebo dvě. Se vrátím a přijedu doktora. Kdyby omdlíval, dejte mu napít. Nesmíte s ním promluvit ani slovo. Dokážete to? Ano. Ani jeho nesmíte nechat mluvit. Slíbíte mi to? Ano. Mm-hmm.
Dneska v noci jste mě znovu pomohla. Měl bych vám za to poděkovat. Ale kolik by těch díků už muselo být? Neděkujte. Byla to divná noc, víte? Mohl byste mi říct, co se vlastně stalo? Taková zvláštní historie. Já vám z ní řeknu jenom to, co mohu. Ten příběh souvisí s mým minulým životem. Nevím, co si o mě myslíte, ale... Nikdy jsem si nemyslela nic zlého. Protože jste sama taková nevinná. Málo jste v životě zažila. Zkuste si představit, že nejste slušně vychovaná mladá dívka. A že jste odjela do ciziny a že jste se tam dopustila velice chybného kroku, jehož následky vás budou pronásledovat celý život. Já nemluvím o zločinu nebo o věcech, které se dají stíhat podle zákona, prostě chybného kroku. Když se po letech smutného a zbytečného života vrátíte z dobrovolného vyhnanství, setkáte se s člověkem, s kterým byste mohla prožít nový život. Abyste toho dosáhla, musíte obejít překážku, kterou vám společnost nedovolí odstranit. A obejít tu překážku znamená udělat něco, co je podle běžných společenských konvencí nesprávné. Myslíte, že má na to člověk právo? Co když se ti druzí mýlí? I ti nejchytřejší jsou přece omylní. I filozofům jejich moudrost někdy selže. Myslím, že člověk by měl jednat jen podle svého svědomí. Vedl jsem mizerný, potulný život. Ale teď jsem přesvědčen, že jsem nalezl tu, která mě pomůže žít. Je to... Je to slečna Engrimová? Neptejte se. Proč? Obávám se, že kdybych vám řekl jen část pravdy, že byste tomu neporozuměla, a kdybych vám řekl pravdu celou, že bych vás velice zarmoutil. Přesto vás prosím, abyste zůstala mojí dobrou přítelkyní a pomohla mi, kdykoliv vás budu potřebovat. Nebudete toho litovat. Slibujete mi to? Slibuju. Řekněte, neproklínáte mě. Nejste unavena tím, jak neustále ruším váš klid? Doufám, že mě občas dovolíte trochu si odpočinout. Právě teď bych to potřebovala. Co to má znamenat? Chtěla jsem vás poprosit o 2 nebo 3 týdny dovolené. Včera jsem dostala dopis od paní Rídové, mojí tety. Je těžce nemocná a chci, abych ji ještě naposledy navštívila. Vždyť jste mě tvrdila, že žádné příbuzné nemáte. Nemám příbuzné, kteří by se ke mně hlásili. Paní Rídová si mě musela vzít do opatrování jako sirotka. Jenže mě dala brzy do ústavu, byla jsem jí na obtíž. Nenáviděla mě. Byla jsem chudá. Ale teď možná umírá. Dobrá, dostanete dovolenou, ale pod jednou podmínkou. Že se co nejdřív vrátíte. Jestli všechno dobře dopadne. Jak se daří panu Mejsnovi? Doufám, že dobře.
Odjel před východem slunce a pevně věřím, že se tady už neukáže. Když chcete odjet vy? Zítra. Proč nemáte-li mi co říci? Sedržíte mě pod paží. Proč mámíte mě dál svou lící, jež dech i králům vyráží? Proč, jestliže mě nechápete, mi vkládáte dlaň do dlaní? Pro jiného váš úsměv kvete za našich smutných setkání. Proč stojíme-li na rozcestí, se dále stýkat musíme. Jste moje bolest, jste mé štěstí. Váš pohled pálí v duši mé.